Zdravím všechny příznivce homeopatie. Moje jméno je Alia a dokážu z homeopatik číst informace, aniž bych je na sobě zkoušela, takže bez průvingu. A tohle video jsem se rozhodla natočit, protože mě to strašně baví. Strašně mě baví objevovat skrytou tvář, seznamovat se se skrytou tváří homeopatických léků a tímhle způsobem to s vámi můžu sdílet. Dnešní medailonek bude patřit léku Nelumbo nucifera, lotos nebo lotosový květ. Ti, kdo byli na přednášce a už mají poznámky, mi to snad odpustí. Příště může být něco z brusu nového, když vás tohle zaujme. Nelumbo jako lotosový květ je symbolem spirituality a nějaké nadstavby ve vnímání světa, tak i ten lék rezonuje se schopností, řekněme. Ten zvuk, co slyšíte na pozadí, je pes chrápající. Toho jsem neměla to srdce vyhnat, takže tady bude trošku chrápat. Takže Nelumbo má takovou, řekněme, neúplně standardní schopnost slyšet hlas světa, nebo lépe než, řekněme, ferum, vnímat nějakou propojenost s božím plánem nebo s nějakou vesmírnou jednotou. A to všechno zní hrozně hezky, ale taky to zní hodně podobně jako lantanoidy a všichni víme, že lantanoidy můžou mít zatraceně vážné potíže, přestože tuhle schopnost mají. Protože samozřejmě není to jenom o té schopnosti, ale o tom, že člověk, když se z důvodu nějakého velkého stresu nebo zranění ve strachu zvolí něco, co v tu chvíli považuje za záchranu a řešení, tak tím vyblokuje některé přirozené kanály, kterými ta jeho energie zdravě má plynout a potom vlastně trpí tak a tady se dostáváme k tomu, z jakého důvodu je zároveň tahleta Nelumbo zvláštnost, schopnost nebo unikátnost malér. Protože v momentě, kdy člověk přestane spokojeně se orientovat ve svém životě, ve svých akcích i v tom, co ho obklopuje, s nějakým třeba i nevědomým právě nasloucháním té nadstavbě, tomu světu, v momentě, kdy se to zablokuje prostě, tak to, co mu nabízí okolní svět jako řešení, mu nebude fungovat. To sdílí s našimi lantanoidními přáteli, tady ten problém. Je to tak, jak jsme zvyklí hledat řešení, tak, jak jsme zvyklí hledat štěstí, to, co povede ke štěstí a co nepovede, a jak se zorientovat ve svém životě, jak nastolit rovnováhu zpátky tam, kde byla ztracená, a stabilitu znovu získat a dát tomu všemu nějaký řád a té navigaci nějaký cíl, tak to všechno pro to Nelumbo nefunguje, když člověk se ocitne v tomhletom stavu, že to potřebuje ten lék. Já neznám konstituční lotos, takže to nevím, jak vypadá. Ale ten stav rozhodně může nastat u citlivějšího člověka každopádně. A potom všechno bolí. Je tam zážitek obrovské zbytečnosti jakýchkoliv akcí, zbytečnosti jakýchkoliv záměrů, cílů, strategií, sebe lépe míněný program, plán, nepřináší nic
A samozřejmě ono se to na sebe nabaluje, takže člověk uvěří, že si pomůže tady nějakým programem, nějakým plánem, prostě já to celý spravím tímhle. Následuje zážitek úplný zbytečnosti, úplný bezvýznamnosti, prostě to nic to nedělá, nic to neoslovuje, s ničím to nerezonuje, i když třeba ta akce, to mám doslova potvrzený, i když třeba ta akce je úspěšná, o to je to možná horší. I když ta akce je úspěšná, tak ten zážitek je prostě prázdnota, bezvýznamnost, zbytečnost, pocit ztracenosti přetrvává a je samozřejmě v tuhle chvíli okořeněnej tím, že jsem něco udělal, ono to dokonce vyšlo a stejně je to pořád špatně. Co mám pro Boha dělat? Že? Takže jedna z těch vět, na které jsme přišli i na té přednášce, byla, že je to lék na ztrátu smyslu života pro pokročilé. Jo, není to jako, že když znova mě děti začnou poslouchat a já nevím, co v práci mi přidají, tak se mi smysl života vrátí. Věru nevrátí. A tak já se teďka podívám tady do poznámek, co mám. Aktivita se nemá dít za určitým cílem, nýbrž pouze jako projev vnitřní pravdy. Jo, to je zase vyjádření toho samého vlastně, to je vyjádření toho, že to Nelombo zažívá svoje místo ve vesmíru a spokojenost. Tam je ohromný potenciál pro to cítit se spokojeně, vyladěně, prostě jenom v určitém okamžiku. Jenom v té harmonii s celým světem. Jo. To je zase jako protiváha té prázdnotě, ztracenosti, která taky dokáže vypadat jako absolutní. Jo, v tom mají ty lantanoidy podobný, v tom je obrovská bolest, tady si myslím té skupiny léků, které rezonují s tou, řekněme, s potřebou nějakým způsobem být napojený nebo komunikovat s tím vyšším řádem. A když se to nedaří, tak ta bolest je strašně velká a je taková absolutní, je jako na úrovni existence. Člověk těžko potom hledá důvod pro holou svoji existenci a prostě všechno chutná jako popel. Nicméně, když právě se vyladí na tady tu svoji schopnost vnímat svoji aktivitu, nebo spíš zaměřovat svoji aktivitu tak, aby odrážela tu jeho vnitřní pravdu, řekněme, tak ta radost, ta spokojenost, která následuje, vůbec nemusí být souměřitelná s výsledkem té akce, ale odvozuje se právě od toho, jak pravdivá, jak autentická je ta akce ve vztahu k nastavení toho člověka a jak jakoby manifestuje tu jeho vnitřní pravdu, jak manifestuje ten jeho vnitřní stav. A ta radost a to světlo. Je tam velký zážitek světla, zase jako asi nějakého elementu, který nás propojuje s těma vyššíma vibracema, řekněme. A světla radosti a lehkosti. Jo. Je to hrozně roztomilý, že jo, protože v angličtině light je světlo i lehký. A tady to obojí light má velký význam a velký zastoupení. Protože
Zase další obraz, řekněme, byl, že cílem není se nějakým způsobem zorientovat v tom, jak vesmír nebo svět funguje a potom získat kontrolu na základě té orientace a naplánovat si co nejlepší strategii a co nejlepší cestu k úspěchu. Že o tom to vůbec není, protože všechno je jenom hra, obrovská, ovšem obrovská kosmická hra, ve které my jsme takový malinký částečky a nejlíp nám bude, když budeme tančit do rytmu. Ale ten důvod, nebo ten směr, nebo ty pravidla, podle kterých hrajou tu píseň, to se nikdy nedozvíme. A není to na nás se to snažit dozvědět a není to nedostatek, když to nevíme. A to, co má člověk udělat, nebo co mu nejlépe poslouží, je, když se co nejvíc odbřemení, odlehčí. Nebude se trápit ideálně právě těma poučkama, který za život nazbíral, jak se to má dělat správně, jak se to má dělat moudře, jak se to má dělat úspěšně. Ale co nejvíc se odlehčí, aby mohl co nejvíc vnímat a potom se pohybuje vlastně do toho rytmu, který nikdy nebude kontrolovat, nad kterým nikdy nebude vládnout. Ale není potřeba. Není potřeba, protože je tam rázem ohromný zážitek toho, že člověk je správně, ne podle nějakého hodnocení, ale podle toho prožitku, je mu dobře a samozřejmě to uvolňuje veškerou jeho osobní energii k tomu, aby mohl realizovat ať už svoje a dobře, nebudu tomu říkat plány, ale přání nebo nějaký impulzy, anebo aby mohl se propojovat s ostatními a pomáhat i ostatním. Protože u těchto lidí samozřejmě ta energie bude šíleným způsobem utíkat a oni budou hrozně vyčerpaný, unavený, apatický, bez náboje, bez jakýhokoliv hybného prostě impulzu a momentu. Jestliže se budou marně snažit ten svůj život napravit podle nějakých těch vnějších pouček a nebude se jim dařit se zpátky napojit tady na tu píseň světa, řekněme, tak ten člověk bude hrozně unavený, vlastně nebude se mu dařit tu svoji energii vůbec mít dost sám pro sebe a natož rozdávat. Zatímco když je v harmonii, když si dovolí se stišit ten řev těch vlastních myšlenek a těch pouček a těch zadání a naslouchat, tak té energie je najednou prostě, to je ohňostroj, to je obrovský proud, který člověka nese a jemu už potom jako ho netrápí tak strašně moc, že neví, kam přesně to teče. Protože ten zážitek toho, že je na správné cestě, že se pohybuje správným směrem, že je v jednotě se svojí vnitřní pravdou, se svým unikátním nějakým údělem, tak tenhle ten zážitek samozřejmě úplně stačí. To je štěstí konec konců. A já vlastně zmiňuji to, že potom má k dispozici tu svoji energii na realizaci různých věcí i pomoc ostatním proto, aby to neznělo tak psychedelicky. Tam ten vlastně neschopnost aktivně se projevovat nebo i aktivně reagovat je spíš projev tady toho nezdravého stavu. Jo? Takže to není o tom, že v tom zdravém stavu by ten člověk už jenom ležel na zádech někde, koukal do nebe a říkal si, já jsem to vyhmát a teď to je ono, jo. Ne, tam je obrovský příval radosti a ta radost samozřejmě
volá potom, aby byla nějakým způsobem vyzářená, projevená, sdílená, jo. Takže to rozhodně v tom zdravém stavu není, jak říkám, není to žádný psychedelický trip, to vůbec ne. Pokud vůbec něco, tak je to klid. Protože zmizí ta bolest. Jo. Zmizí ta bolest a ten strašlivý pocit nepatřičnosti, zmatenosti a zbytečnosti. A na který pak člověk naráží vlastně, když je na tom špatně a snaží se to řešit, tak s každou další akcí naráží na ten pocit zbytečnosti, on se jenom zvýrazňuje. A když tohle zmizí, tak je tam prostě mír. Je tam mír a je tam obrovské množství toho světla, obrovské množství té energie. Další aspekt, který se tam rozhodně objevoval, byl smysl pro humor, radost a taková jako schopnost si užít a ocenit a zase zapojit se do toho, jak je ta kosmická hra vlastně strašně vtipná. Jo. Že já to tady někde mám, nejvtipnější a nejzázračnější na světě jsou ty věci, které se stanou neplánovaně. Jen tak sami vyplynou ze situace. Protože v nich je ta pravá tvář světa a jde jenom o ochotu ji vidět. A když ta, řekněme, ochota nebo schopnost není zablokovaná, když tam je, tak je to prostě obrovský příval energie, která se dá někam použít, jo? Ne jako, že končí tam. Je zábavný, je atraktivní zapojit všechny svoje síly, všechny svoje schopnosti, takže znovu říkám, není to žádný apatický zírání na mraky. Zapojit všechny svoje síly, opravdu je napřít do nějaké činnosti a přitom bez objednávky na ten výsledek, já tady mám, šlapat co nejrychleji, pak se dívat, kam jsem to dojel. Jo? Prostě nebejt celou dobu, bejt co nejvíc, zase žádná novinka, tohle ty spirituální tradice v podstatě všechny s tím pracují, že člověk má být v přítomném okamžiku. Takže být maximálně v tom přítomném okamžiku, být v něm aktivně, proč ne? To není jenom jako pozorovatel světa. A potom se nechat překvapit tím, kam jsem to teda dojel, k čemu to teda vedlo. A samozřejmě, že tomu našemu té naší staré výchově, jakože člověk by měl mít kontrolu, která je iluzorní stejně vždycky, to zní trošku strašidelně, co si tam pak počnu, jenomže když člověk se pohybuje, nebo žije s pocitem, že se pohybuje po těch drahách toho proudu, nebo té hry, nebo v tom rytmu, to je jedno, jakou metaforu použijem, tak se nebojí. Prostě se nebojí a prostě na tom místě, kam se držím té metafory, teda toho šlapání někam, tak na tom místě, kam dojel, ví, že si zase nějak poradí. A úspěch nemáme zaručený nikdo, že jo? Ani ti, kdo na něj cíleně míří a dají vám seznam důvodů, proč by jim to mělo vyjít a proč dává smysl to, že míří tam, kam míří, tak ani ti ho nemají zaručený. A tenhle člověk ho taky nemá zaručený a on se nebojí. On se nebojí a celou tu cestu je spokojený a je rád a užívá si to a je to hrozně vtipný. Ten aspekt té vtipnosti a zábavnosti a ohromný lehkosti je tam strašně výrazný. Tak já se podívám, jestli tady mám ještě něco, co jsem úplně nezmínila. Ne, vesměs se to točí okolo toho samého, že nejde o to ovlivňovat vnější realitu, ale co nejautentičtěji projevit v podstatě tu svoji vnitřní. A navíc další věc, ta vnitřní realita samozřejmě není
oddělená od té vnější. To jenom takhle v tom souvětí znělo, ale není to tak, protože další sdělení bylo ve smyslu, když je ten člověk rozstřelený, když vlastně přestane vnímat sám sebe a to spojení, tak hledá to spojení venku, vně sebe nějak, pomocí nějakých třeba technik, praktik, meditací, všeho možného. A jediná možnost, jak to spojení zažít, je dívat se dovnitř a zažít ho vevnitř. A to spojení být. Což je přesně, to je totálně lantanoidní třeba. Jo, to je v tomhletom jednom momentě je třeba ten překryv s těma lantanoidama úplnej. To je přesně problém, který mají lantanoidy taky a není se co divit, protože my jsme prostě vychovávaný, aby jsme se furt hodnotili zvenku a získávali o sobě nějaký obraz v podstatě tím, že ze sebe vystoupíme a pak se zhodnotíme podle nějakých kritérií. A tady je to zase hrozně bolestivý, strašně to bolí. Pak už jako když té energie je málo, ten člověk je hodně vyčerpaný a hodně potřebuje pomoc a ta pomoc spočívá v tom, že se vrátí zpátky do toho svýho vnímání a napojení tady na ten vesmír, řekněme, každý tomu říká jinak, tak ta bolest je hrozná. Hrozná únava, hrozná bolest, strašlivý smutek. Takže to spojení žít, být jim, jo, vůbec ho nevidět vlastně. V momentě, kdy ho vidím, tak to znamená, že už jsem zase vystoupil někam ven, abych to mohl pozorovat špatně. A bolí. A další věc, nebo popsaný podobným způsobem, ale který si myslím, že řada z nás poznává, protože takhle nás vychovali. Člověk trpí, protože se chce oddělit. Chce se kochat sám sebou, chce se pozorovat zvenku, přiřazovat si hodnotu, a hvězdičky, a prostě pluska a jedničky podtržený, si chce přiřadit všechno. Ale pokud jsme v tom stavu nelumbo, tak tohle to už nebude fungovat. Bude to strašlivě mrtvý, dusivý, šustivý, jak jsem říkala, chutná to jak popel. A jediná cesta je se tohle vzdát a otevřít se té možnosti, že to štěstí bude v té lehkosti, v tom nevědění, nepřiřazování hodnot, naslouchání té písni, kterou může to být těžký, v tu chvíli tý člověk neslyší, ale od toho máme ty kuličky, že oni vám dodají tu odvahu ten krok udělat do toho neznáma. A pak už je to lehčí, protože pak už následuje ta radost a ta radost člověka nese. Takže ale přesně, nehledat spojení mimo sebe, spojení sám se sebou mimo sebe nějak jako oklikou. A jo, spojení se zemí. Ten květ koření někde v bahně dole, že jo, ve světě, který není moc atraktivní, v kontrastu k tomu, jak překrásný je ten květ nahoře. A zase, co se ozvalo jako v souvislosti s tímhle, s touhle skutečností, bylo, že to je pravda, která je důležitá sama v sobě a dál nic. Jo. Nijak právě rozhodně ten kontrast nijak se nesnažit jako zprocesovat, pochopit nebo něco z něj vyvodit, nedej bože, vůbec. My tady máme nějaká hmotná těla. Ta hmotná těla nám umožňují tady fungovat a tím to končí. A
jsou důležitý sami o sobě, ale neměli by řídit, neměli bychom tělo nechat řídit. A vlastně v momentě, kdy ta naše vnější forma bude odrazem té naší vnitřní pravdy, tak bude vždycky dokonalá. Jo? Zase ruší to všechny kategorie, kritéria, důvody, srovnání, závěry, výmluvy, další důvody, další výmluvy. No, takže zase znova ta myšlenka je o tom, že ta vnější forma má prostě být projevem, odrazem, manifestací, vyzářením ideálně té vnitřní pravdy, toho vnitřního stavu. A pak je dokonalá a není se o čem dál bavit. Někam jí zařazovat, nějaký hodnotit, něco z ní odvozovat. Tak, poslední poznámka. Autenticita není věrnost vnitřnímu řádu, když jsem říkala, když jsem to používala, to vnitřní řád, ale jako přišla i takovýhle sdělení, že autenticita není až tak věrnost vnitřnímu řádu, jako rezonance s božským plánem, který je ve své úplnosti nepoznatelný, a tak člověk vlastně dopředu neví, co bude rezonovat, musí sledovat, naslouchat, být co nejvíc ticho. Jo. Takže já si myslím, že tady to sdělení přišlo proto, že ten vnitřní řád je zase krásný koncept, ale ještě pořád je to poměrně statický koncept. Jo. A člověk by mohl mít ze zvyku tendenci právě ten svůj vnitřní řád zase nějak jako definovat, vymezit, nějak se v něm zorientovat. A tady je znova důraz na to, že je to že je to proces, je to všechno probíhající proces. To, jak se nám z toho vesmíru zpátky ozývá, nebo takhle, ta píseň je nějaká informace, pak se nám zpátky ozývá reakce na naše akce, takže všechno je to nějaká jako otázka té rezonance a otázka nějaký harmonie, kterou vnímáme v tom procesu. Jo, že ne, že by na vnitřním řádu bylo něco špatného, a ano, říkala jsem, že ta vnější forma má být jeho manifestací, ale je důležitý, nebo zrovna u toho Nalumba si myslím, že je to hodně důležitý, že je to jeden ze základů té informace a toho tématu, toho stavu, že je to všechno strašně pohyblivý. Je to všechno hrozně v pohybu a ta opora spočívá v tom naladění na, řekněme, vesmír a na ten vyšší plán a prostě na ten proud a na tu komunikaci. Takže v tom je ta opora. Člověk nepotřebuje tu statickou oporu, protože se nebojí, protože se odevzdá. Ale vůbec ne pasivně teda. Je v tom ohromně aktivity, je v tom ohromně radosti, je v tom ohromně vtipu, lehkosti a moře světla. Tak, doufám, že to teďka nikdo nesní jenom experimentálně, protože ten stav, který je vlastně ten negativní stav v situaci, kdy člověk tohle potřebuje, ale ztratil s tím kontakt, tak ten je velmi bolestivý. Jsou to všechny tyhle pocity zbytečnosti a ztracenosti, strašlivé ztracenosti. Pak se to i somatizuje, takže bolí kde co, všechno možný. A je tam ohromný smutek a je tam fakt strašlivá beznaděj. Takže ano, ten pozitivní stav zní velmi atraktivně,
ale prosím netestovat na sobě ze zvědavosti. Tak a to je dneska všechno. A kdybyste měli nějaké přání, tak můžu udělat takovýhle reading na přání. Mějte se krásně.